Dobrý den, jmenuji se Šárka Kotrbová a jsem ředitelkou společnosti Elitex Nepomuk. Jsme ryze česká společnost s mnohaletou tradicí v oblasti strojírenské výroby. Elitex Nepomuk zajišťuje pro své zákazníky komplexní služby. Ty zahrnují například dělení a zpracování plechu, třískové obrábění, svařování, práškové lakování a finální montáž. Používáme vyspělé technologie a neustále sledujeme trendy a novinky v oboru strojírenství. Naše společnost je certifikovaná mezinárodní normou ISO 9001 a systémem managementu kvality při svařování. Jsme také držitelem bronzové plakety Caterpillar. Mezi hlavní priority podniku patří pravidelné investování. Cílem těchto investic je obnova technického vybavení společnosti, ale také rozvoj odborných znalostí zaměstnanců, kteří jsou jedním z našich hlavních pilířů. Vladimír Veselý, operátor ohraňovacího lisu, 44 let ve firmě. Josef Bureš, operátor práškové lakovny, lakírník, 16 let ve firmě. Miloš Jára, vedoucí oddělení výroby, 25 let ve firmě. Vladimír Voska, vedoucí technického oddělení, 11 let ve firmě. Jordan Lalev, operátor svařovny, svářeč, 2 roky ve firmě. Pavel Krýsman, operátor CNC soustruhu, 6 měsíců ve firmě. Jana Třeštíková, šéf kuchařka podniku, 6 let ve firmě. Dlouhodobě spolupracujeme se zákazníky, kteří ve svém oboru patří ke světové špičce. Konstrukce ustavení palivových a chladicích systémů pro Caterpillar. Olejové nádrže pro stavební stroje HAM. Elektrorozvaděče pro dřevozpracující stroje koncernu Homag Group. Subkomponenty systémových oběhů UNAC.
Produktová řada odlučovače nečistot z přádních jednotek Rieter. Jako stabilní zaměstnavatel v regionu podporujeme řadu společenských akcí. Jedná se především o projekty zaměřené na sport, kulturu a rozvoj mládeže. Další informace najdete na elitexnepomuk.cz.